Máte schované? Tak já vezmu. Tak máte něco na nějakou tu vodičku? Kam to mám dát? No na to tam. Prostor na to. Do skřidel. Tam bude dlouho až na sebe. Ještě si tam přilijem ten fenolftalin, ať máme to zabarvení. No, my teď. Jo, vidíte tu kuličku? Možná teď to začalo hořet a teďkom se tam, běž od té stěny, teďkom tam jezdí a tak barví pěkně, jo, vidíte to? Zůstaň. Zůstaň. Běž od té stěny, běž. Zůstaň. On si tam tak pěkně jezdí a reaguje, vidíte, jak jezdí po hvězdy. Toho pohání ten vznikající vodík, jo? Tak, teď je to tam nabarvil, no. Jo. No, to je šílený.